Ahoj, vítejte na kremnaboty.cz. Dneska si ukážeme, co všechno umí náš dřevěný box na čištění obuvi. Krásně padne do ruky, má nahoře držátko, takže si ho můžeme přenášet kam zrovna potřebujeme. Vitelnou sponu, která to drží všechno dohromady. Když to otevřu, je tam takováhle vložka, které si řekneme něco později. Pod ní máme ještě další prostor, kam si můžeme dát všechny naše další krémy od šuboje, impregnace a kartáčky, všechno hezky pěkně dohromady. Ze spodní strany má překližku a tyhle 4 báječné vychytávky z filců, který nám chrání povrch, na který to dáváme, navíc vždycky zůstává na místě celý box. Se vrátím k té vložce. Nahoře nás vítá měkoučký hadřík na rozleštění krému. Pod tím mám impregnaci Water Protect, umí textovou membránou, má v sobě i výživu. 2 krémy na hladkou kůži, jeden je černý, jeden bezbarvý a k ním právě v přírodní barvě a v černé barvě kartáčky. Jak nanášecí, krásný, hezky padne do ruky, z lakovaného dřeva s pravou koňskou žíní, krém natřu, namáznu na obuv, rozetřu, nechám zhruba 3 minutky zaschnout a po zaschnutí rozleštím leštícím kartáčem, zase pravá koňská žíně, ten je větší, aby se nám hezky dobře po té botě jezdilo. No a to samé tady máme, jak jsem říkal, ještě v té černé barvě na tmavé odstíny krému. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás na kremnaboty.cz.